teď to bude, přátelé, opravdu dramatický boj až do samého finiše. 1-1 na jízdy. Rozhodující jízda o olympijské zlato na 21. letních olympijských hrách. Je to nádherný závod. A teď nastupuje tkáč, kde dolů v dráze finišuje, má náskok posledních 200 metrů, tkáč je ve vedení, má náskok, Morelon je druhý, tkáč, Morelon, souboj do posledního metru, tkáč, přátelé, tkáč je vítězem. Keď som preťal, teda keď Galuska moja preťala prvá cieľovú pásku, tak obrovská radosť proste nastala. Do Československé socialistické republiky, že Anton Tkáč získal zlatou medaili pro naši vlast. Je to